Dobrý den, vážení přátelé. Tématem minulého týdne bylo alespoň pro mě přijímání kariérního řádu a související debata o vzdělávání. Já jsem vždycky rád, když se někdo snaží něco ve školství zlepšit. Nejenom proto, že více než 25 let učím na vysoké škole a byl jsem ministrem školství, ale především proto, že vím, že na vzdělání naše budoucnost závisí a že tu máme určité problémy. Platí staré dobré úsloví, že dobré školy dělají dobří učitele. A my se musíme soustředit na to, abychom měli dobré učitele, aby učitelské povolání bylo zase prestižní, aby kvalitní mladí lidé se chtěli stát učiteli. K tomu měl na pomoci kariérní řád a já ho chápu jako promarněnou příležitost. Místo toho, aby se nabídla skutečná kariérní perspektiva mladým lidem, aby učitelé měli jasno, jak bude vypadat jejich profesní dráha. Tak tu máme kariérní řád, který je velmi formální a vlastně přinese na školy spíš jenom zbytečnou byrokracii, než by něco vyřešil. Podle kariérního řádu má učitelské povolání jakési tři stupně, z toho prvního do druhého vlastně projdou všichni, a ten třetí, ten už má být jenom pro ty nejlepší učitele, kteří se budou věnovat i metodickému vedení těch ostatních, ale bohužel to není domyšleno a navíc si příliš platově nepomohou. Takže i ta motivační stránka tady zůstala nějakým způsobem zapomenuta. Kvalitní a moderní vzdělávání je pro Odes absolutní prioritou a bude také jedním z hlavních bodů našeho volebního programu, který představíme už příští týden. Jde nám o to, aby se školy nemuseli věnovat zbytečné byrokracii, aby nebyly vystavovány všelijakým podivným experimentům, ale mohly dělat, co skutečně dělat mají a chtějí, totiž nabízet kvalitní vzdělání.